Holky z Hády. Brněnské echo. Brněnským echem vás opět provede Míša Migotová. Hezký den. Co nového přineslo úterní zasedání Rady města Brna? Jednalo se například o projektu Rapid Rehousing. Více nám řekl Martin Freund, uvolněný zastupitel pro sociální začleňování. Tak rada dnes schválila nájemní smlouvy pro druhou vlnu těch nájemníků v projektu Rapid Rehousing. V téhle chvíli máme schváleno 20 smluv dohromady s tou první vlnou. A zároveň se do toho seznamu těch bytů, do kterých se tihle nájemníci budou stěhovat, doplnilo 23 bytů, jak od městských částí některých, tak od města samého. Radní také například projednávali novou cyklostezku, k té se nám vyjádřil náměstek primátora Richard Mrázek. My v podstatě jsme dneska řešili materiál, je to smlouva o spolupráci mezi obcemi Jinačovice a Kuřim. Tato smlouva o spolupráci by měla v konečném důsledku mít za důsledek vznik cyklostezky, která by měla sloužit zejména pro dopravu do zaměstnání právě občanů z Kuřimi a Jinačovic, kteří spádově dojíždějí do Brna, a my v podstatě jsme odsouhlasili jednak smlouvu a finanční prostředky ve výši 300 tisíc na pořízení studie, to znamená, ta studie by měla dát odpovědi na otázky, kudy by ta cyklostezka měla vést. Během letních prázdnin probíhala intenzivní jednání mezi zástupci města Brna a společností Premier Properties SRO, která projevila zájem o koupi paláce Jalta. Radní proto v úterý doporučili návrh kupní smlouvy ke schválení zastupitelstvu, jehož zasedání je plánováno na 6. září. Období letních prázdnin využil dopravní podnik města Brna ke třem zásadním rekonstrukcím tramvajových tratí. Stavební práce v celkové hodnotě 127 milionů korun byly ukončeny k 31. srpnu. Ode dneška jsou všechny úseky opět otevřené městské i individuální dopravě. Jakých úseků se to týká, nám sdělila tisková mluvčí dopravního podniku Barbora Lukšová. Tramvaje opět budou jezdit v Bystrci až na Ečerovu, ulicemi Cejl i Husovou, stejně tak bude obnoven provoz autobusů v ulici Rejsikově. Také plánujeme, že bude snížen interval mezi spoji, znamená to, že tramvaje, trolejbusy a autobusy budou jezdit častěji a bude nasazeno i větší množství nízkopodlažních spojů. Od 1. září zahájí provoz i nová expresní linka s označením E75. Tato linka přinese výrazné zrychlení dopravy mezi průmyslovou zónou Černovická terasa a přestupními uzly Stará osada až Denice nádraží. My tuto linku zavádíme po zkušenostech linky E50, kterou dopravní podnik města Brna zavedl v prosinci. Před pár dny začaly brněnské dny pro seniory, které nabídnou během září a října bohatý program. Seniori mohou navštívit různé přednášky, cvičení a výstavy. Hodně aktivit, neříkám, že na všechny, ale na spoustu aktivit, které jsou placené. Ono většina těch aktivit je neplacený, to znamená, tam mohou seniori přijít zdarma. Ale jsou tam některé i aktivity placené, ale na spoustu těchto aktivit je tam sleva na senior pasy. Upřesnil Petr Hladík, první náměstek primátora, který nad akcí převzal záštitu. Například už zítra proběhne akce Fotopátek a příští víkend se chystá komentovaná procházka Brnem nebo koncert moravského klavírního tria. A od 5. do 11. září také využijte programu Dnů evropského dědictví. V letošním roce jsou tématem památky a komunity a v Brně se při této příležitosti otevřou návštěvníkům zdarma 4 zajímavé prostory. 5. a 6. září se uskuteční komentované prohlídky areálu brněnského výstaviště. Zpřístupněna bude také Arnoldova vila, a to 10. září. Ve stejný den bude možné navštívit také káznici na Cejlu a v neděli 11. září bude zpřístupněna budova nové radnice s možností prohlídky sálu. Co konkrétního chystá Turistické informační centrum, nám řekla jeho mluvčí Adéla Nováková. Turistické informační centrum města Brna se zapojí i letos a sobota 10. září bude v jeho režii patřit brněnskému funkcionalismu. Pod názvem Forma následuje funkci se otevřou brány proslulých i méně známých brněnských budov, které byly postaveny v tomto stylu. Jejich historii a exteriéry představí komentované city tours v českém i anglickém jazyce. Jednotlivé budovy budou otevřeny také pro samostatnou prohlídku jejich zákulisí. Funkcionalistická atmosféra tak na zájemce dýchne například Alfa Pasáži, hotelu Avion, městských lázní Záberdovice, Sokolovně na Kounicově ulici. Otevřen bude i kostel svatého Augustina, pravoslavný chrám svatého Václava či brněnské krematorium. A brněnské echo je dnes u konce. Nalaďte si nás zase příští čtvrtek. Těším se na slyšenou. Kizhády. Brněnské echo.